Na Chebském hradě bylo možné si prohlédnout nepřikrášlené a naprosto reálné dobové vojenské ležení. Návštěvníci hradu se mohli v sobotu 15. a v neděli 16. července 2017 seznámit s nelehkým životem tehdejších žoldnéřů, jejich drsným výcvikem, výstrojí, výzbrojí i bitevní taktikou. U příležitosti výročí 370 let od obléhání Chebu Švédy za 30leté války se totiž konaly další tradiční hradní slavnosti. Po tomto víkendu jsme vlastně na našem hradě měli akci, kterou jsme si připomněli 370. výročí obléhání města Chebu švédskou armádou. V roce 1647 Švédové úspěšně po přibližně měsíčním obléhání dobili Cheb, takže my jsme pozvali několik spolků, které se věnují tomuto období. Měli jsme tu několik různých mušketýrských skupin, i skupinu pikenýrskou, a ti pánové, kteří k nám na hrad přijeli, ukazovali právě příchozím návštěvníkům to, jak v té době vlastně nebyl vůbec lehký život tehdejších bojovníků, jak to skutečně vypadalo na bojišti, co všechno mušketíři museli umět. Příchozí se seznámili s výstrojí, výzbrojí, dobovou taktikou, prostě se všemi strázněmi tehdejšího života. V roce 1647 v červnu přitáhla k Chebu švédská armáda polního maršála Wrangela a přibližně po měsíčním obléhání se jí povedlo Cheb dobít. Z té doby vlastně pochází třeba i názvy některých místních částí, jako je Švédský vrch, on to dnes málo kdo ví, ale tam právě bylo ležení části té švédské obléhací armády. Švédové tedy tehdy dobili Cheb a vydrželi tady až do konce 30leté války, do roku 1648. Pro Cheb to mělo ten pobyt té švédské armády poměrně negativní následky, třetina města v podstatě přišla, jak si říká hezky česky, zu grunde. Byla to taková ta klasika, když máte ve městě cizí armádu, která nebere ohled na to domácí obyvatelstvo, ani na vlastně ty nemovité záležitosti, co v tom městě se nacházejí. Prostě vyplundrovali, co se dalo, snědli, co se dalo, a potom odtáhli. Po 30leté válce opravdu se nacházel Cheb v podstatě v rozvalinách a dá se říci, že až do počátku 18. století se postupně přestavoval v barokní město. Aby vzniklo několik nových kostelů, třeba kostel svaté Kláry, byl přestaván kostel svatého Václava v dnešní Kamenné ulici, ale opravdu to město muselo povstat z popela. Do konce léta, kromě divadelního představení, které se tu odehraje v závěru srpna, bych asi nejvíce upozornil na blížící se valštinské slavnosti, které se budou odehrávat nejenom na Chebském hradě, ale v celém městě v pátek a v sobotu 25. a 26. srpna. Naposledy jsme je tu měli v roce 2015 a v rámci těchto slavností zde u nás na Chebském hradě opět bude ležení celé velké valštinské armády, takže naše hradby budou takřka praskat ve švech, dá se říci. A v rámci doprovodného programu se návštěvníci nejenom hradu, ale i města Chebu mohou těšit třeba na bitvu, která bude tentokrát probíhat na náměstí krále Jiřího Ne v areálu tzv. Krajinky, a vlastně i další záležitosti, které jsou v programu už teď připraveny.